Dobrý den, já vás moc zdravím u svého dalšího videa. Toto je video číslo 6 z politiky a novinařiny. Jmenuji se Radek Bartoníček a jsem z webu aktuálně.cz. Nepochybně poznáte, kde v této chvíli jsem. Je to ona tolik proklínaná poslanecká sněmovna. Vždycky, když někam přijedu, tak skoro nejvíc lidé nadávají na poslance a na poslaneckou sněmovnu. Díváme se na ní v televizi, je to strašné, co se tam děje. Hrozně jsou hluční, nadávají si a když jsou interpelace, tak tam nikdo nesedí. Toto je určitě jeden obrázek poslanecké sněmovny. Ale věřte mi, jako člověkovi, který je tady od roku 1996 a zažil spoustu poslanců, členů vlády, prezidentů, premiérů, že druhý obrázek poslanecké sněmovny a podle mého názoru ten přesnější je ten, který nevidíte. To jsou třeba jednání ve výborech, v podvýborech, spousta dalších jednání, protože pokud chcete něco prosadit, změnit nějaký zákon, pomoci v něčem České republice, musíte vést spoustu jednání, musíte se seznámit se spoustou věcí, se spoustou souvislostí, aby to, co chcete změnit, bylo skutečně dobré. Někdy se to podaří, někdy se to nepodaří. Ale jsem přesvědčený i z vlastní zkušenosti, že většina poslanců jsou lidé, kteří chtějí něco změnit k lepšímu, kteří se snaží pracovat, kteří tolik nemluví na mikrofon, ale o to více pracují třeba ve výborech. Přiznám se vám, že když jsem sem přišel poprvé, tak můj otec, který byl nejpracovitější člověk na světě, vždycky volal a říkal, Rade, prosím tě, to je hrozné, co to tam je, vrať se zpátky, pojď dělat něco užitečného. Bohužel už zemřel, často na něho myslím a často myslím i na tyto jeho slova a snažím se, když tady začnou debaty o ničem, když je to něco zbytečného, odejdu a jdu dělat radši někde něco jiného mimo poslaneckou sněmovnu. Ale přesto všechno věřím, že obrázek sněmovny je lepší, než to vypadá. Věřte mi prosím, nebuďte tolik naštvaní na novináře ani na politiky. Přeji vám všechno dobré. Já jsem jmenuji Radek Bartoníček, jsem z webu aktuálně.cz a toto je video číslo 7. Nejdřív bych se rád obrátil na vás, kdo jste kritičtí k nám novinářům, kdo si myslíte, že děláme nekvalitní práci, že vám lžeme, že zkreslujeme informace. Pro vás mám zdánlivě dobrou zprávu. Situace novinářů, myslím těch novinářů seriózních, které najdete na webu, najdete na ně kontakt, kteří mají etický kodex, situace těchto novinářů je stále horší. Řada z nich musí končit, jsou propouštěni, situace řady redakcí je stále horší kvůli obtížné finanční situaci. To je zdánlivě dobrá zpráva. Ale prosím, zkuste se podívat na celou tuto věc z druhé stránky. Když se podíváte tady za mě, to je budova pražského magistrátu. A pokud chcete mít kvalitní informace, pravdivé, ze zákulisí, co se tady děje, potřebujete k tomu kvalitní novináře, kteří mají čas se své práci věnovat. Stejně tak, když tady půjdete kousíček na Pražský hrad, tady přes Vltavu, taky potřebujete mít dobré novináře, abyste věděli, co se tam děje, nebo kousíček odtud na Malé Straně, kde je poslanecká sněmovna a senát, nebo ve vašem městě nebo městečku. Pokud chcete vědět do zákulisí, potřebujete i tam mít kvalitní novináře. Přitom regionální žurnalistika ta je na tom naprosto špatně kvůli obrovskému nedostatku novinářů a peněz. Proto jsem vděčný každému, kdo si předplatí nějaký kvalitní web nebo kvalitní noviny. Nebo kdo třeba čte náš web aktuálně.cz. Věřte mi prosím, že to, co vidíte například na profilech politiků nebo v televizi, to je jenom jedna část pravdy, jedna část života, ale to podstatné se děje za oponou. A k tomu je potřeba mít opravdu dobré novináře. I když chcete třeba vidět, co se děje v prezidentských volbách, opět je nutné vidět za oponu. Děkuji vám, pokud budete podporovat novináře, pokud se budete snažit rozumět jejich práci. Přeji vám krásný víkend. Věřte tomu, že svět politiky i novinařiny, svět kolem nás je lepší, než si často myslíte. Radujte se z toho. Dobrý den, já vás opět moc zdravím. Já se jmenuji Radek Bartoníček, jsem z webu aktuálně.cz a toto je 8. video, ve kterém se snažím přibližovat svět české novinařiny a politiky. Dneska vás zdravím z Hradčanského náměstí. Je neděle, je tady pořádná zima, jak určitě poznáváte. Za mnou je Pražský hrad a já jsem tady mimo jiné proto,
Protože zrovna dneska si připomínáme výročí smrti pana prezidenta Václava Havla, kterého jsem měl moc rád a byl a je pro mě inspirací při práci novináře. Zároveň bych vám chtěl říci, že my novináři, kteří píšeme o prezidentské kampani, píšeme o prezidentských volbách, se vám snažíme poskytovat pravdivé a úplné informace. Než cokoliv zveřejníme, tak tyto informace ověřujeme. Snažíme se poctivě sbírat informace, snažíme se mluvit s kandidáty, s jejich okolím. Zrovna dneska jednu takovou informaci jsem ověřoval, volal na různé strany a než ji budeme publikovat, ještě jednou ji ověříme. To je ten velký rozdíl oproti spoustě informací, které kolují různě na internetu, na YouTubeku, na různých podivných webech nebo v řetězových mailech. Často jsou to informace neověřené. Nelze dohledat ani zdroj a bohužel se často tyto informace šíří víc než informace seriózní. Zároveň bych vám chtěl říci, že jsem otec tří dcer a moc bych si přál, aby jsme si vybrali co nejlepšího prezidenta či prezidentku, která bude inspirací pro mladé lidi. Aby mladým lidem ukazovali, že má smysl být pravdivý, poctivý, pracovitý, že má smysl se vzdělávat, že má smysl lidi spojovat, nevyvolávat v lidech nenávist, neštvát lidi proti sobě. Ono je to tady jednoduše i napsáno u sochy pana Tomáše Garrigua Masaryka. Nebát se, nelhát a nekrást. Dobrý den, já vás opět moc zdravím. Já se jmenuji Radek Bartoníček a jsem z webu aktuálně.cz. Toto je video číslo 9, ve kterém se snažím přibližovat svět české novinařiny a politiky. Dneska k vám mluvím před budovou ministerstva vnitra. Jak vidíte, to je ta budova za mnou. A mluvím vám poté, co jsem dělal rozhovor s ministrem vnitra Vítem Rakušanem. Rád bych oslovil především vás, kteří nevěříte novinářům, kteří opět si myslíte, že šíříme lži, kteří si myslíte, že jsme nějakým způsobem spojení s vládními politiky. Prosím, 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 věřte mi, že když jdu dělat takový rozhovor, třeba sem s ministrem vnitra, hodně myslím na vás, kteří jste mimo jiné kritičtí k ministerstvu vnitra a k Vítu Rakušanovi. Ptám se na všechny věci, které vás zajímají, které píšete na internetu, které cítím já, že jsou problémové. Jak to vypadá se svobodou slova v České republice? Nesnaží se jí ministr vnitra nějakým způsobem omezit? Jak to vypadá se svobodou státních úředníků? Kde je ta hranice, kde je svoboda slova a kde není? A jak to vypadá s dezinformacemi? A nebude vláda zneužívat boj proti dezinformacím, aby potírala jiné názory? A tak dále, a tak dále. Prosím, věřte mě, že se snažíme skutečně poskytovat přesné a pravdivé informace. Není důvod nám nedůvěřovat. A až si ten rozhovor přečtete, věřím, že pochopíte, že se ptáme i na věci, na které byste se ptali vy. Třeba zrovna vy, kdo píšete třeba na nějaký web podivný, kde jsou i nepravdivé informace. Uznejte, že takové weby existují. Děkuji vám, pokud chápete naši práci. Pokud rozumíte tomu, že i vás zastupujeme, když chodíme za ministry nebo za jinými členy vlády, za premiérem. Byl bych rád, kdybychom si aspoň v tomhle důvěřovali. Děkuji vám, pokud tomu to vnímáte, rozumíte tomu. Pokud nešíříte nepravdivé a neověřené informace. Děkuji, děkuji, děkuji. Já vás opět moc zdravím. Já se jmenuji Radek Bartoníček, jsem z webu aktuálně.cz, což je seriózní, podle mého názoru, a nejen podle mého názoru, výborný, seriózní web. A toto je video číslo 10 ze světa české politiky a novinařiny, tak jak vám ho přibližují pravdivě, věrně, jako novinář. Tentokrát se vám hlásím z místa mému srdci nejbližšímu. Jsme na moravském Slovácku, na rozhraní Zlínského a Jihomoravského kraje. Tady jsem nejšťastnější. Za mnou vidíte kapli svatého Antonína. Nádherné místo. Moc vás sem zvu. V létě sem jezdí tisíce a tisíce poutníků, ale toto místo bývá plné i vynároční období. Přijďte se sem podívat. Rád bych vám poděkoval těm, kteří rozumíte, o co se snažím. Rád bych poděkoval i vám, kteří máte zájem
setkat se, máte zájem, abych vám odpověděl na nějaké otázky. Přiznám se vám, že tato videa jsem začal točit hlavně proto, abychom k sobě nacházeli cestu, abychom spolu komunikovali, abyste věřili veřejnoprávním a seriózním médiím, abyste věřili nám novinářům, abyste věřili třeba mně. Když jsem stál na Václavském náměstí a viděl jsem kolem sebe desítky tisíc naštvaných lidí, kteří skandovali svobodu, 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 přemýšlel jsem nad tím, jak je to možné, že tolik lidí zklamaných a naštvaných se sešlo v naší zemi. Nesedl jsem k sociálním sítím, nezačal jsem tyto lidi urážet, napadat, smát se jim. Šel jsem za těmito lidma, tak jako novinář chodím za každým, zajímají mě názory lidí, ať jsou jakékoliv, ať jsou jakkoliv kritické k této vládě. Poslouchal jsem tyto lidi, nahrával jsem je a jejich názory jsem publikoval. Myslím, že jsem dal najevo, že mám zájem o komunikaci, že nic netajím. A jsem opravdu vděčný vám, kteří jste této mé snaze porozuměli. Ale zároveň jsem byl až zděšený z toho, kolik na internetu koluje nesmyslů, videí, kde jsou nepravdivé lživé informace. Kolik existuje lidí, kteří namlouvají lidem, že svět kolem nich je lživý a nepravdivý. Kolik různých věrozvěstů namlouvá lidem, že nemají osud ve vlastních rukou. To je přece úplný nesmysl. Prosím, dělejte si na všechno vlastní názor. Nezdílejte názory jiných. Nezdílejte různé nesmysly a různé poplašné zprávy. Sledujte seriózní média, veřejnoprávní média, sledujte jich více a udělejte si svůj vlastní názor. Buďte svobodní. Nenechte se ovládat, prosím, někým jiným. Budu rád, když se budeme potkávat buď přes video, nebo i osobně i v roce 2023. Rád bych vás pozval do naší redakce aktuálně.cz, když mě napíšete, domluvíme si termín a já vám ukážu, jak funguje seriózní redakce, jak ověřujeme informace, jak publikujeme pravdivé informace, jak nejsme v rukou žádné vlády, není nikdo z vlády, není ani nikdo z podnikatelské sféry, kdo by nám říkal, co a jak máme psát. Je to jenom na mé svobodné vůli. Já proto tuhle profesi miluju novinářskou. Můžu říkat, co chci, můžu psát, co chci. Jediným měřítkem je, aby to byla pravda. Pokud bych psal nepravdu, kdokoliv mě může žalovat. A můžu být přece i za to odsouzen. To znamená, nejen proto mě záleží na tom, abych lidem poskytoval pravdivý obrázek života kolem nás. Pokud této mé snaze rozumíte, důvěřujete, jsem vám za to vděčný. A ještě jednou vám přeji všechno dobré v roce 2023. Držme si palce, aby to byl dobrý rok pro nás, i pro naši zemi.